Nejvyšší odpolední teploty 0 až 4 stupně, v Čechách naměří místy až 7, na horách kolem minus 2 stupňů. A noc bude většinou polojasná, někde se slabými sněhovými přeháňkami, dejte pozor na mrznoucí mlhy. Teploty klesnou na minus 2 až minus 6 stupňů, někde naměří i minus 9. Tolik zprávy. Tématem dnešního pořadu Pro a proti s Tomášem Pavlíčkem bude žádost skupiny českých katolíků, aby papež František neprodlužoval mandát kardinálovi a současnému arcibiskupovi pražskému Dominiku Dukovi. Pro většinu zdejší veřejnosti obvykle nezáživná obnova mandátu nejvyššího představitele katolické církve v českých zemích Dominika Duky se změnila v drama. Skupina českých katolíků zveřejnila dopis papeži Františkovi, ve kterém ho žádají, aby na pražský arcibiskupský stolec vybral někoho jiného než Duku. Kvůli tomu, že podle nich příliš nadbíhá vládnoucí moci a přiklání se ke krajní pravici. Tím ale vyvolali odpor kruhu uvnitř církve i mimo ní. Kritici jejich kroku označují signatáře za udavače a dědice komunistického Svazu mládeže. Prezident Miloš Zeman oznámil v televizi Barrandov, že požádá papeže Františka, aby mandát kardinálu Dukovi prodloužil. Pro a proti Tomáše Pavlíčka. Já vítám ve studiu jednu ze spoluautorek dopisu do Vatikánu, Hanu Blaškovou, dobrý den. Dobrý den. A také politologa Alexandra Tomského, který se mimo jiné v britském ústavu Keston College specializoval na výzkum církve a státu ve střední Evropě. Dobrý den. Dobrý den. Tak úvodní otázka je jasná a poprosím zhruba minutovou odpověď. Proč podle vás bylo nutné poslat do Vatikánu ten zmíněný dopis, Hano Blašková? Tak tady už vznikalo jakoby několik iniciativ během mandátu Dominika Duky, který ho nějakým způsobem kritizovali a nikdy se nedočkali odpovědi. A vlastně tady ty 75. narozeniny pana kardinála jsme chtěli využít k nějaký rekapitulaci toho jeho působení. A zároveň jsme chtěli využít toho, že církev katolická není národní a vlastně se vztahuje k nějakému širšímu celosvětovému rámci a vlastně poukázat a třeba i vykročit z toho nacionalismu, který tady Dominik Duka vlastně nějakým způsobem šíří a utvrzuje. Co o zmíněném dopisu soudí Alexandr Tomský? Tak vy jste řekl, že to je drama, a mi to připadá, že to je bouře ve sklenici vody především. Tak mini, drama ve sklenici vody. Mini drama, když tak. Já jsem se dost jako nasmál, protože ten dopis je takový, řekl bych, naivní a má takové jakési kouzlo nechtěného, protože je pod vlivem vlastně spíš politiky, než aby byl skutečně náboženský nebo teologický. Takže jsou tam takové komické prvky. Podle mého soudu. Je hodně. Ano, a ta komičnost podle vás spočívá v čem? No, ta komičnost spočívá především v tom, že se tam objevuje takový, jakoby, samozřejmě já jsem pamětník, že jo, pamatuju a znám historii Sovětského svazu, ale o tom nechci mluvit. Je tam prostě takové, jakože církev má být nějaké revoluční společenství lásky a něhy, jo, to jsou ty komické prvky, které se tam neustále objevují. Potom jsou tam takové vlivy politické korektnosti naprosto nesmyslné, jako třeba co se týče islámu, že jo, pač je tam zmínka o nějakém sekretáři kardinála Duky, který prý nerozlišuje mezi islamismem a islámem. To je politické rozdělení, spíš ty politické korektnosti. Vztah mezi takzvaným islamismem a islámem je velmi složitý. Je to otázka teologická, že jo? A nelze to odbýt takhle jednou větou. Dobře, a zároveň vlastně pomlouvat toho člověka. Tak já bych se vás na začátek takové podrobnější části tohoto pořadu, paní Blašková, zeptal, z jaké pozice jste vlastně ten dopis sepsali. Myslíte si, že máte v církvi dostatečnou váhu a podporu, jak početní, tak třeba významných osobností, abyste měli mandát takhle vystupovat? Mm-hmm. No, tak kritika vlastně Dominika Duky se tady ozývá z různých stran, a to ať už jakoby od nás, nebo první takový větší vystoupení byla svatováclavská výzva v roce 2011, potom během uznávání církevních restitucích tady probíhaly akce a happeningy a nějaký tlak iniciativy za církev sociálnější. A jsou to
různí lidé, kteří vlastně Dominika Duku kritizují z různých pozic. Mají podle vás, pane Tomský, laici, studenti, učitelé, nespojovaní třeba přímo s vrcholným aparátem církve právo vyjádřit svůj názor, pokud se jim na společenství věřících něco nelíbí? No tak samozřejmě, že dnes, kdy žijeme už delší dobu v demokratickém režimu a chápeme tu hierarchii církve trošku jinak, tak jisté právo mají, ale já si myslím, že to má být brzděno jakousi poslušností nebo pochopením, co ta církev vůbec je, co znamená, proč má hierarchie, jakou má tradici. Čili má to být tradiční postoj, umírněný postoj a hlavně nemá být pod vlivem politického štěpení a dělení, které je mezi lidmi. Jo? Tento dokument připomíná prostě takovou sekularizovanou protestantský nějakou, jakýsi postoj nebo přímo politický postoj. Jo? Tam je o té chudobě církve, to je prostě čirá absurdita v dnešním světě. Tak paní Blašková, jak vy to chápete, je to politický postoj spíš než vnitrocírkevní? No samozřejmě, že to je politický postoj. Stejně tak, jako Dominik Duka je politickou osobností v této zemi. Veřejně vystupuje bok po boku politiků, i ten vlastně jeho konzervativismus je velice politický. Rád se vyjadřuje v médiích k takovým otázkám, jako je třeba válka v Sýrii, navrhuje nějaké jakoby politické strategie. Zároveň třeba během právě uznávání zákona o církevních restitucích docházelo často ke spojování a propojování vlastně jeho pozice s politiky. Vlastně paradoxně ten zákon, který měl způsobit, nebo jehož výsledkem měla být odluka církve od státu, tak vlastně utvořila nebo vyvrcholila jako v opačném bodě vlastně. Dominik Duka je součástí té český politický reprezentace a jako politik se i chová. Tak co říkáte, pane Tomský, na to, že tu politiku do toho vnáší nejenom, dejme tomu, autoři toho dopisu, ale sám kardinál Duka, tomu oni ostatně si, i vyčítají, že to, tady je nějaké propojení oltáře a trůnu. Já si to nemyslím, víte, protože tradicionalismus, pokud je umírněný, a konzervatismus nemá žádnou ideologii. Je tudy konzervatismu, kolik je konzervativců. Jo? Abych citoval slavného Edmunda Burka. Čili to je omyl považovat tradiční konzervativní postoj za politický. Kdežto levice samozřejmě má ideologii, která je cizí, křesťanství, idolatrie v podstatě, a podléhá tomu snadno. Vezme, právě nejhorší na tom dopise, myslím, bylo to, co zmínila paní Blašková teď, a to je ta restituce, protože ten dopis se vlastně opírá o jakési české národní zaujetí proti Římu. Masaryk pryč od Říma, jo? To se o to opírá, přitom tady jde o zásadní nepochopení. Tam vlastně mělo dojít k oddělení, fiskálnímu oddělení církve a státu, a právě restituce, kdy to byl zubožený, zdevastovaný majetek většinou, navíc církev se části zbavila i ve prospěch židovské obce například, a tento majetek měl přinutit církev, aby začala hospodařit s tím, co má a co si vybere, a nebyla zátěží pro státní rozpočet. Čili to, že to lidé nepochopili, že ten dopis o to nepochopení opírá jako o politikům, je naprosto špatně. Není to vlastně pláč na nesprávném hrobě, paní Blašková, když skutečně výsledkem restitucí je oddělení státu od církve, naprosto. Faktické, finanční a tak dále. Proč vy to tedy kritizujete? Když zároveň jste proti tomu, aby se propojovala ta církevní a státní moc. No, právě o tom jsem mluvila, že ten zákon jako ideově vlastně a finančně odděluje sice církev od státu, nicméně během schvalování toho zákona došlo k výraznému propojování a k různým jako politickým, samozřejmě to nejsou úplně jakoby soudně doložený věci, takže se to tady nemůžu úplně dokladovat, ale skvěle o tom psal například Martin Vaňáč v zářijovém vydání Revue Salve, který vydávají Dominikáni.
jak vlastně Dominik Duka se třeba postupně i zbližoval s Václavem Klausem, co zatím stálo, jaký politický rozhodnutí, jak se obecně zbližovala církev. Zároveň třeba k tomu schvalování toho zákona docházelo během ekonomické krize a církev ani nebyla schopná pořádně vysvětlit. To možná, jak pan Tomský říkal, že lidé nepochopili, tak církev se ani nesnažila. A zároveň o církevních restitucích, vlastně o těch penězích, které církev dostává od státu, ani neinformuje a ty informace nejsou dohledatelné. Pane Tomský, nejsou ty církevní restituce opravdu taková, dejme tomu, politicky citlivá věc, protože, jak říkají signatáři toho dopisu, k prosazení zákona došlo navzdory nesouhlasu většiny společnosti. Církev nebyla schopná restituce vysvětlit a obhájit a to nakonec ovlivnilo pokles její důvěryhodnosti. No tak to si myslím, že není pravda, protože to je postoj pohanský, že jo, k té církvi. No je to zaujetí proti římské, které tady má 150 letou tradici, prosím vás, to není od čerečka. Tak samozřejmě to, ale tady paní Blažková mluví něco o tom, že tam byly nějaký fauly, já jsem tomu vůbec nerozuměl, co jste říkala, během toho jednání, ale na to je jednoduchá odpověď, konec dobrý, všechno dobré, že jo. Jak k tomu došlo, byla to souhra mnoha okolností a také bych musel oponovat tomu, že tady byla nějaká ekonomická krize. Na ekonomickou, když se podívejte do Řecka nebo do Sýrie, jo, a ne... Dobře, to bychom se dostali moc daleko, no. Ale přece jenom nemáte pocit, že proti církevním restitucím je tady velká část animozita společnosti. Určitě. A je otázka, jestli skutečně konec dobrý, všechno dobré. Já myslím, že se na to brzo zapomene. Byla to skutečně zvláštní souhra okolností, že se to vůbec podařilo, protože tehdy byl velmi populární ještě pan kníže Schwarzenberg, že jo, a byl Nečas katolík premiérem a Kalousek a další, takže to byla taková náhoda, takový skoro průrva, kterou to proniklo. Ale myslím, že to je velmi dobře a že kritizovat ten proces a nevím, jak je možné okrizovat, já ten časopis Salve neznám, jednou jsem tam teda něco publikoval, ale... Jinak ho nečtete. Dobře. Třeba Institut Václava Klause na obranu Dominika Duky uvádí, že zastavil devastující souboj třeba o katedrálu svatého Víta. To byste nepřipsali k zásluhám Dominika Duky, paní Blažková? No, bys to popíral. Jsou určitý znaky o tom, že vlastně tohle to byla součást nějaký jako politický strategie. Já do toho... Ale výsledek zase byste nepopřela, že je dobrý, My třeba ani ne, v tom dopise nevystupujeme proti církevním restitucím jako takovým, ale jde nám o ten princip. A mám pocit, že je evidentní, že to zbližování vlastně Dominika Duky s Václavem Klausem, s Milošem Zemanem, s představiteli, s politickými představiteli státu vlastně jakoby začalo během schvalování tohoto zákona. A to si myslíme, že je daleko zásadnější vlastně než ten samotný zákon. Nemyslíte si přece jenom, že navzdory tomu, že jednou církev bude odloučena od státu, takže momentálně se docela výrazně propojují politické špičky se špičkami církevními, pane Tomský. Tomu jsem se nasmál nejvíc, vůbec nic takového nemyslím. Prostě kardinál vystupuje skutečně jako primás, možná je to trošku tradicionální role, která už dnes není tak vnímaná jako samozřejmost určitými levicovými kruhy, ale jeho úctivost a slušnost vůči demokraticky zvoleným dočasným prezidentům, že to není žádné zbližování trůnu, dokonce představte si, že oni se odvážili mluvit o trůnu 19. století, jo? Žádný trůn neexistuje, jsou tady nějací prezidenti, dokonce byli z opačných táborů, Klaus a Zeman, a vůči ním musí primas se zachovat slušně, uctivě a tuto slušnost kritizovat jako jakési zbližování se státem, jako by stát byl ideologicky určen, tak jako v 19. století ještě byla monarchie, že no, tak to je úplná pitomost. Jo? To je na čem byste to dokladovala, paní Blažková, to zbližování trůnu a oltáře? Zatím jste říkala nějaké dohody neurčité v době církevních restitucí, ale máte proto nějaké jednoznačnější důkazy?
No třeba právě v roce 2011, jak jsem mluvila o svatovaclavské výzvě, tak ta vlastně reagovala na to, že tehdejší prezident Václav Klaus vystoupil během mše svaté ve Staré Boleslavi se svým velice politickým projevem, který vlastně kritizoval ideu sociálního státu a vlastně jako si nedokážu představit političtější gesto, než když se primas český a prezident republiky setkávají během mše a vlastně společně inscenují nějaký politický vystoupení. A to je to hlavní, co tedy vytýkáte, čím to dokladujete, nebo máte ještě nějaké další příklady? Potom samozřejmě Dominik Duka se rád objevuje ve společnosti různých třeba zástupců armády nebo ve společnosti Miloše Zemana, kde zároveň je třeba zajímavé, že on proti němu vůbec jakoby kriticky nevystupuje nebo zcela na marginálních otázkách. Vlastně se vůbec nezajímá o to, že když sloužil mši za Miloše Zemana, takže Miloš Zeman pár dní předtím vystoupil bok po boku Martina Konvičky a dalších politických nějakých jako hráčů. Se smějete, pane Tomský. Já se to musím pořád smát. Jestliže někdo předtím někde vystoupil, nemá z věcí samou vůbec nic společného. Rozumíte, to napsali nějaký opravdu neumětelové, tenhle dopis. Neberte to osobně, jo, ale prostě nějaký mladý lidi to museli sepsat. Kardinál Duka, arcibiskup pražský, považuje svatováclavskou pouť za národní oslavu. A proto tam pozval prezidenta, to je celkem logické. Že můžete mi říct, co má prezident to možná trochu zneužil k politickému projevu, je jiná věc, ale to skutečně, ta svatováclavská tradice u nás národní charakter má. Jo? To každý historik dobře ví, že se neustále byly svatováclavské divize za Masaryka a vždycky se lidé srocují u svatého, u koně svatého Václava na pražském náměstí. Tohle je známo, že ten máme to v poezii, celá literatura česká o svatováclavském kultu mluví a lidé jako komunista Halas například a podobně. Čili ta tradice tady je a on je velký čtitel historie pan arcibiskup, tak samozřejmě tuto tradici, jak si se snaží v ní pokračovat a žil zvou na generálové a prezidenti na něco, na nějakou oslavu, to je také celá pochopitelné. On byl zván třeba i na setkání s čínským prezidentem. On je pořád stále ještě považován za určitou politickou figuru, ale snaží se být neutrální, proto také výtka, že by měl kritizovat politicky, z jakého úhlu by mohl kritizovat prezidenty primas. To je nesmysl. K tomu vyjádřit. No, tak tady vlastně třeba nejde ani o to politický, ale třeba Martina Konvičku by mohl kritizovat vlastně z velice křesťanských pozic. To ano, pozic. Ale to nemá nic stejně tak by z křesťanských pozic mohl kritizovat Miloše Zemana, protože Miloš Zeman je nebo šíří velice vlastně nenávistné názory vůči jiným lidem. Jistě. A potom jsou jakoby spoustu dalších kauz, ke kterým se vlastně Dominik Duka nevyjadřuje, že je na otázka, jako k čemu se vyjadřuje a kde se ukazuje a co si vybírá a kde naopak schází. Tak, pane Tomský, jenom já krátká reakce. Já s tím velmi zásadně nesouhlasím. Mohl nějakým způsobem, dejme tomu i na té mši v Lánech, kritizovat to, když se objevil to je prezident otázka politologická. S panem Konvičkou. To je hluboká otázka politologická. Já si myslím, že funkce primase není kritizovat politiky. Jenom v případě extrému, fašismu nebo totalitárního nacismu, jak jsme měli, nebo komunismu, skutečně ten střet mezi církví a státem je potom ostrý. Ale u těch volených politiků prezident také nereprezentuje politické názory celého národa. Žijeme v pluralitní společnosti. To je naprostý nesmysl. Ta neutrální pozice je právě taková, jaká má být. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Premiéra každé všední dopoledne po 9:30 na Plusu. A našimi hosty jsou Hana Blažková a Alexandr Tomský. Paní Blažková, když jste psali o tom, nebo mluvili, spíš v tom dopise to slovo nebylo, ale když jste mluvili o hnědnutí pana kardinála, tak co jste tím mysleli? No, pozorujeme tady určitý trendy my jako autoři dopisu, ano. Ano. V,
nějaký jako fašizace nebo příklonu pana kardinála ke krajní pravici a máme pocit, že... V čem to vidíte? Kde ty náznaky, z čeho jste to vysoudili? Například pan kardinál zvláště během uprchlické krize se velice rád vyjadřoval k tomu, že nemůžeme pomáhat všem, že naopak lidé, kterým bychom pomohli, tak pak, když jim pomůžeme, tak nás můžou pak chtít třeba zabít nebo po nás můžou jako chtít koupit drahý telefon a namísto nějaký solidarity to a lásky. Takhle to přesně řekl. No, to o tom napsal svůj blog na aktualně.cz, kde má, že nemůžeme následovat vlastně to přikázání pomoci bližnímu o Samaritánovi, protože dnešní Samaritán po tom, co mu pomůžeme, na nás může chtít zaútočit. Já tady mám citát kardinála. Byli bychom asi dost překvapeni a to nemile, kdybychom pomáhali zraněnému a on se po naší obětavé pomoci domáhal našich peněz či zakoupení mobilu, protože si potřebuje zavolat domů. Nezlehčují přece jenom takováto vyjádření utrpení lidí, kteří museli utéct před válkou a terorem, pane Tomský? No, tak jistě to vyjádření, který jste teď citoval, je trošku takové taky komické, ne nešťastné možná. Rozumě tam není nic o zbraních a o zabíjení, já jsem ten text nečetl, takže vím jenom to, co jsem mi teď řekl, ale podívejte se, ten postoj v Evropě je ohromná diskuse na téma uprchlíků, protože je to na jedné straně jakási sekularizovaná charita, která a ideologie, která pronikla do západní společnosti, nejlépe pod názvem Svět bez hranic. A postoj racionální, rozumný. A mezi těmito dvěmi extrémy se to pohybuje, často extrémně. Že jo? A já si myslím, že právě u arcibiskupa je vidět ta jeho velká vzdělanost, že se snaží prostě najít skutečně tu pozici mezi tím špatně chápaným milosrdenstvím. Milosrdenství je atribut jednoho boha, nikoli církve. Církev samozřejmě má tisíce charitativních společností, proto potřebuje peníze, že jo, to je další důvod, který je nesmyslný, jestliže má být chudá, tak by byla bezvýznamná, neměla by na charitu a na chrámy, ale ten problém těch uprchlíků je v tom, že existuje tisíce možností, jak pomáhat a Evropané jsou skutečně velice obětaví. Kdykoliv je nějaké zemětřesení, tak Angličané posílají miliardy a i u nás máme tu známku. Ale jedna věc, která je špatně, podle mě osobně, je přijímat ty uprchlíky sem, protože jsou přívrženci. Oni za to nemohou samozřejmě, ale vyrostli v náboženství, které je sektářské a do značné míry militantní, což se nemá říkat dneska, že jo, to se snaží politická korektnost zakázat. A to je opravdu veliké neštěstí západní Evropy. Nemyslíte si, že kardinál Duka se snaží vyvažovat i určité, dejme tomu krajní, jak si myslí pan Tomský, postoje v určité uprchlické krizi? Mm-hmm. Paní Blašková. No, to si bohužel nemyslím, byť bych si to myslela ráda. Jak zároveň Dominik Duka třeba publikoval mnoho rozhovorů na parlamentních listech, který jsou známý svým vlastně nějakýma šířením vlastně paniky a nenávisti. A vyjadřoval to je se... To takový paušalizující trošku názor. Publikuje kdekdo, že jo? No, ale zároveň jeho vyjádření v těchto rozhovorech byla vždycky velmi vstřícná jakoby té islamofobní vlně. A on zároveň, to bych chtěla podotknout, že pan kardinál je velice zdatný mediálně a obratný a dokáže balancovat vždycky na té hraně, než sklouzne do něčeho, z čeho je možné ho přímo obvinit. Teď například ještě ve Staré Boleslavi v rámci přímluv vlastně zazněla jedna přímluva, kde říká, nebo kde to přímo vakéž uprchlíci vlastně najdou odvahu vrátit se do svých zemí, jakoby utíkali ne kvůli tomu, že je tam válka, ale z nějaké zbabělosti. Nevidíte tady, pane Tomský, přece jenom určitý rozdíl mezi tím, jak se vyjadřuje právě třeba k uprchlíkům český primas Dominik Duka a papež František, který, když to velmi zjednoduším, tak třeba řekl, že zájmy uprchlíků jsou důležitější než národní bezpečnost.
No tak to je průšvih. To by byl průšvih skutečně veliký. Já samozřejmě islámská geta velmi dobře znám, jsem vyrostl v Anglii, že jo, takže vím, jaké to je neštěstí. Jak říkám, ti lidé za to nemohou, ale vy jste použila tady, paní Blašková, termín islamofobie, to je nadávka levice, ten nesmysl. V Evropě žádná taková fobie, nemoc, jako strach klaustrofobie, nebo strach z nějakých zvířat, že jo, třeba z toho, to nic takového neexistuje. Ale to je čistě nálepka, která má zabránit diskusi, jaký je rozdíl mezi islamismem a jeho a islámem, jaké má vlastně v tom kořeny. Ale prosím, vyjádřete se k tomu rozdílu mezi postojem papeže a co se týče rozdílu postoje a papeže, tak pokud je to pravda ten citát, což předpokládám, tak je dost nešťastný, protože já si myslím, že můžeme pomáhat všemi způsoby těm nešťastníkům a jsou to opravdu tragické případy, které já osobně znám z Afghánistánu, Pakistánu, nejenom ze Sýrie, že jo, svět je chudý a když říká kardinál, že nemáme možnosti a prostředky pomáhat všem, tak zase je to ta rozumný charitativní postoj, který ví, že můžeme pomáhat z nadbytku, ale rozhodně do toho nepatří, že si máme sem zvát miliony muslimů. Jenom velice krátce nakonec, máme pár vteřin. Myslíte si, paní Blašková, že vaše výzva bude ve Vatikánu vyslyšena? Těžko říct, ale je pro nás důležité, že tady vzbudila vlastně, vyvolala diskuzi v české společnosti a nějakým způsobem ukázala, že tato forma zapojování se do církevní záležitosti je možná. Pane Tomský, kraťoučce. Vyvolala nejen diskuzi, ale především další podpisovou akci a 100 000 lidí pošle druhý dopis do Vatikánu. Víte, tady ta petiční strategie nebo petiční politika, to opravdu si myslím, že našeho světa už dnes nepatří. To, když si dělali disidenti, a to dnes je zbytečné. Tak tento díl Pro a proti se pomalu mění v prach, abych tak řekl. Za účast v debatě děkuji Alexandru Tomskému a Haně Blaškové. Naslyšenou. Naslyšenou. Naschledanou, pane Tomský. A Tomáš Pavlíček přeje od mikrofonu příjemné postní rozjímání.